Litoměřice opět mají své pivo. Veřejnost ho mohla ochutnat po 19-leté pauze poprvé ve čtvrtek 24. června. Vaří se ve zrekonstruovaném městském pivovaru, který provozuje rodina Hutárových. Budeme vařit litoměřický lžák světlý, litoměřický lžák mavý. Začněme s těmito dvěmi pivy ochutnat. Je budete moci jednak tady v pivovarském sálu, jednak na hradní restauraci, kterou chceme v průběhu července otevřít, a v restauraci na Mostné hoře. To jsou takový tři satelity ve městě Litoměřic a potom dál v Hliní v typický venkovský restauraci, kterou každý litoměřický občan zná. Do roku 2023 plánuje litoměřický pivovar uvařit až 4000 hektolitrů piva ročně. Ochutnávám místní pivo, první jsem asi na řadě, když jsme se tady podívali na tom pivovaru trošku radama a myslím si, že se povedlo. Příjemná chuť, slabá hořkost a pěna výborná a vůně výborná. Tady jsme kousek z Kravař od České Lípy a kdysi před 30 lety se u nás to pivo točilo, kalich. Kravaře, stvolínky, zahrádky, tak jsme přijeli, no a jinak Litoměřice mé rodné město, tak jsem se sem těšil. Pivo se vaří v levé části pivovarského areálu, který se městu podařilo zrekonstruovat díky dotaci z projektu Restart od Ministerstva průmyslu a obchodu. S žádostí o dotaci v tomto programu město Litoměřice jako jediné uspělo hned v první vlně. Já jsem samozřejmě nadšený, že se to podařilo a že budeme moct ochutnat první vzorky prvně uvařeného piva v bývalém měšťanském pivovaře. A je zatím strašně moc práce, jenom připomenu, v jakém stavu jsme přebírali tuto část města, kdy byl ukončen provoz v pivovaře, měli jsme zanedbané prostory po bývalé lahvárně, měli jsme zdevastovanou budovu pivovaru, která těžko hledala využití a měli jsme obavy, aby nebyla využita, aby tento prostor nebyl využit třeba na velkosklady, aby nám do centra nenajížděly kamiony, nebo další možnost byla vietnamská tržnice a tak dál. A proto jsme se rozhodli, že musíme tento objekt v tom centru města zajistit, koupit a dát mu nějaký smysluplný náboj. Součástí zrekonstruované části objektu je také expozice věnovaná litoměřickému pivovarnictví. Výstava je zaměřená na to, aby lidem připomněla, že Litoměřice nejsou jenom město vína, ale že jsou i městem piva, a tím městem piva, že byly dlouhá a dlouhá staletí. Takže na těch panelech, které vidíte teď za mnou, tak jsme se pokusili nějakým způsobem lidem přiblížit, že pivo patří k Litoměřicím už od středověku a že v 18. 19. století potom fungovaly v Litoměřicích dokonce dva veliké průmyslové pivovary, které chrlily velké množství piva do celého světa. A z těch nejzajímavějších věcí, které na té výstavě jsou, které se můžete dozvědět, přečíst, podívat se, tak podle mě je to jednak panel o vybraných litoměřických hospodách. Můžete se podívat, jestli třeba chodíte do podniku, který už je hospodou dlouho a který točil litoměřické pivo nebo ne. Potom další zajímavou z těch věcí je například připomenutí toho, že litoměřické pivo se vozilo až do Ameriky. Je tady i vlastně kopie etikety piva, které se vyváželo do restaurace Augusta Luchova, která bývala na Manhattanu a vlastně 100 let to byla nejznámější, řekněme, německá restaurace na východním pobřeží Spojených států amerických. A potom jsou to samozřejmě detaily z toho, jak ten pivovar vypadal, kdo ho navštívil a třeba i fotografie toho, jak císař František Josef I. ochutnal pivo a z jedné té fotografie dokonce poznáte, že mu asi opravdu chutnalo, protože z té sklenice vypil celou polovinu. Výstavu je možné od 1. července navštívit každý den ve 14 hodin, a to vždy v doprovodu průvodce a po domluvě v infocentru. Až do neděle si navíc můžete v hradu Litoměřice prohlédnout listiny vyňaté z kupole věže Kalich. K vidění je i poselství, které do kupole vložil Ladislav Chlupáč příštím generacím.